Ahoj, tady Ríša, vítám vás u dalšího videa na kanále Nixa. A dneska tady pro vás mám recenzi na tenhle Blaster Explorer. Je to velice zajímavý blaster, tohle je první juniorská kategorie, tohle je nerfka, ale je to určený pro trošku mladší hráče. Tady ten Blaster Explorer teoreticky ještě pořád spadá do elite kategorie. Nicméně tohle je Elite Junior. Tyhle blastery jsou přizpůsobeny, aby se prostě velmi dobře používaly převážně mladým hráčům. To používání toho blastru je velice jednoduchý, je to právě schválně přizpůsobený, tak aby to bylo co nejjednodušší s těma blastrama manipulovat. Vepředu máme 4 hlavně, na nabití toho blastru vystřelíme jednu šipku, samozřejmě je to systém chytrých air restriktorů, takže ten blaster vždycky pozná, v jaké hlavní je šipka, takže když byste tam dali jenom jednu, vždycky to vystřelí tu šipku, která tam je. Když tam budou všechny 4, tak to střelí od zvrchu dolů. A co jste si mohli všimnout, tak v tom balení bylo 8 šipek, proto mám 4 navíc. Tady vzadu je ten nabíjecí systém a jak vidíte, tak je to velice zvláštně udělaný a je to právě proto, aby se to dětem dobře nabíjelo. U spousty blastrů některé děti, obzvlášť třeba slabší nebo třeba děvčata, mají někdy problém nabít blaster. Obzvlášť některé blastry, na to člověk potřebuje fakt hodně síly, nebo třeba ty, co se nabíjí vzadu, třeba jako jsou hammershoty nebo třeba 5x5 a podobné blastry. Tak ty jsou třeba vhodný pro hráče třeba až nad 12 let, protože těm se to bude dobře nabíjet. Mladší hráči s tím budou mít prostě problém. Tady tyhle ty blastery mají schválně udělaný takovýhle obrovský otvor, aby tam děti mohli dát víc prstů, mohli ten blaster chytnout a takhle to nabít, aby se jim to prostě dobře nabíjelo. Jak vidíte, tak ta páka, když se dotáhne dozadu, tak se vrátí zpátky, je na pružince, což je paráda. A podle toho, jak ten človíček, co bude používat ten blaster, je silný, tak podle toho může i ten blaster nabíjet. Když bude silnější, tak může držet blaster v ruce a druhou rukou takhle nabít dozadu, potom vystřelit. Když bude trošičku slabší, třeba mladší hráči kolem 5-4 let, protože vím, že i takový třeba někdy chcou zahrát, tak můžou ten blaster chytnout tady, můžou ten blaster chytnout tady a vyloženě škubnout takhle od sebe, nebo dokonce i takhle jsem viděl lidi to nabíjet. Dá se to i takhle, aby vyvinuli co největší sílu. Dá se ten blaster velice jednoduše takhle nabít. Tady potom máme obrovskou spoušť, ten blaster je taky vybavený mnohem menší rukojetí, tak aby se dětem mnohem lépe držel. Je tady potom ochrana ruky, když by náhodou děti do něčeho praštili, tak je tady potom ochrana, tady dopředu to můžou držet, můžou to držet tady, můžou to držet tady, můžou to držet jenom v jedné ruce. Je tady potom poutko, za který si to můžete pověsit na nějaký taktický nebo bodový popruh, kdyby náhodou děcka chtěli, nebo si tam hodit karabinku, hodit si to na karabinku, na opasek. A to je v podstatě všechno k těm základním informacím, takže teď si půjdeme z toho blasteru zastřílet a já vám pak řeknu moje závěrečné zhodnocení. Tak nebudeme moc ztrácet čas s elite chipkama, ty jsou nic moc. Zkusíme sok. Přesnost je mnohem lepší, ale trošku nižší dostřel. Tak jo, jsme zpátky, to byla střelba. Teďka se vrhneme na moje závěrečné zhodnocení toho blastru. Začnu vizuální stránkou a zpracováním. Tohle je velice krásně a povedeně zpracovaný blaster. Tak, jak bych očekával od Hasbra, taková ta jejich standardní kvalita těch novějších Elite blasterů. Je vidět, že celkem těžký, že Hasbro teda nešetřilo na plastu, pokud jde tady o ten blaster, a že určitě chtěli udělat ten blaster bytelný, aby to dětem vydrželo. Že když s tím prostě třísknou někam do trávy, když s tím prostě hodí ho někam prostě o něco praští a podobně, tak aby to ten blaster bez problémů přežil. Pokud jde o střelbu z toho blasteru a o manipulaci, tak to mě celkem překvapilo. Ten Explorer tím výkonem v podstatě je pořád v té kategorii Elite. Takže z toho pohledu jsem celkem nadšený, že Hasbro jak kdyby nešetřilo na tom výkonu, protože je dobře, že ty blástery střílijou, protože stejně ve finále děcka musí mít při hraní brýle. Slabší bláster by neměl smysl, protože
I ze slabšího blástru šipka do oka není žádná sranda, takže za předpokladu, že děti mají brýle, tak je úplně v pohodě, že tyhle blástry střelí kolem 60 až 70 fps. Pokud to střelí člověk do oblečení, tak to jde cítit, ale není to žádná hrůza. A na kůži v podstatě jde to taky cítit, ale říkám, jako není to žádná hrůza. Pořád jsou to hračky, takže samozřejmě neočekávajte, že tohle to bude nějakým způsobem bolet. Za mě osobně tohle to je úplně ten nejlepší způsob, jak Hasbro mohlo přistoupit tady k těm blástrům a k celé té sérii. A fakt se jim to vyvedlo. Jsem teda po dlouhé době velmi spokojený s tím, co Hasbro nám zase ukázalo. Jako juniorská série tohle má určitě smysl, protože já za svoji kariéru ani nedokážu napočítat, kolikrát se mi stalo, že velmi, velmi mladí hráči chtěli hrát Nerf, ale nedokázali ovládat ty pistolky, protože to prostě bylo na ně moc náročné to natáhnout. Včetně mých dvou dětí, takže já sám vím velmi dobře, že s nervkama člověk prostě někdy musí počkat, než prostě děcka jsou fyzicky schopný natáhnout ten blástr a dobře ho používat. A tyhle blástry Hasbro vyloženě vytvořilo k tomu, aby snížili tu hranici, kdy děcka se můžou připojit k tomu nerfu. Tyhle blástry bych určitě doporučil jako první blástry pro nerfaře. Pokud chcete zapojit svoje děti tady do tohoto sportu, pokud někomu chcete koupit nerfku, vyloženě první nebo jednu z těch prvních nerfek. Samozřejmě, když byste chtěli tady ten blástr Explorer koupit nebo jakýkoliv jiný blástr, ať už ze série Elite Junior nebo jakýkoliv jiný blástry, nebo jakýkoliv příslušenství nebo hračky, tak samozřejmě mrkněte na naše stránky nixa.cz. Jinak, když byste měli nějaké dotazy, nějaké připomínky k tomuhle blástru, k něčemu jinému, tak dole pod videem jsou komentáře, tak nám napište. A za mě pro tohle video je to všechno. Mějte se fajn, uvidíme se třeba zase příště u dalšího videa. A do té doby, ahoj.